Dobrý večer. Já myslím, že jsme viděli dneska velice dobré utkání v dobré atmosféře. Samozřejmě každé mužstvo chce vkročit do té sezony vítězstvím. Já si myslím, že jsme byli velice zdatným soupeřem Vsetínu. Vůbec jsme se toho nebáli, hráči měli dostatek sebevědomí, začátek utkání. Jsme hrali hodně aktivně, vynutili jsme si faul, i když tam Dolejš musel řešit dva samostatné nájezdy, jednou v té přesilové hře, jednou trestné střílení a dal nám prakticky šanci se do toho zápasu dostat. Ve druhé třetině přesilovky využité na obou dvou stranách. Myslím si, že do 15. minuty té druhé třetiny jsme hráli velice dobře, trošku nás rozhodil ten faul ke konci, kdy jsme dostali ten gól na 1-1 a pak velká smůla ke konci třetiny, kdy jsme si srazili kotouč do vlastní brány. Pak jsme to zkoušeli ve třetí třetině stáhnout na 3-5. Mělo to svůj efekt určitě, jenom jsme to nepřetavili v gól. Ale hráči si dokázali, že se můžou rovnat s každým. Samozřejmě na začátku té sezony každý má spoustu sil. Hraje se aktivně, bojovně. Dneska byl Vsetín ten gól lepší. Děkuji. Prosím domácího trenéra, pana Daniela Babku. Tak ako hovorí Miloš, tak hlavne tie začiatky prvej a druhej tretiny, tak mal Frídek navrch. Treba povedať, že prišlo veľmi dobre pripravené mužstvo. My, keď sme pozerali tie zápasy, ktoré hrali, tak naozaj sme vedeli, že nás nebude čakať nič ľahké. Neboli ani jednoduché podmienky, ten ľad nebol úplne ideálny, čiže obidve mužstvá, keďže tam majú technických hráčov, tak niekedy to skákalo. Nás podržal výrazným spôsobom David Honzík, tam veľmi dobre podržal. My si ceníme, že sme otočili vlastne z 0-1, dali sme ten gól v presilovke na 2-1 a v tretej tretine sme sa to snažili hrať čo najviac takticky, aby nechodil Frídek do tých breakov. A treba povedať, že bolo to z našej strany nervóznejšie ako ten posledný zápas vonku, ale tak je to normálne. Je to začiatok, ako hovorí Miloš, je to každé mužstvo má energiu, bude sa jazdiť, ale obidve mužstvá ukázali, že majú chuť a bude tá liga ozaj vyrovnaná.